Takže čau, vítám vás u prvního videa. Pardon. Hned začínáme s Ultra Hardcore, což nechápu proč. Baví mě Ultra Hardcore, párkrát jsem ho hrál. Třeba jedno video mám z počítače, které jinak kdybyste třeba chtěli vidět, tak ho mám na svém YouTube kanále. Jako ta grafika je o dost jiná, neboť jsem to vlastně natáčel přes fotoaparát na mobil a ta kamera byla namířená na počítač, takže to je úplně jiné. A měli bychom tady vytěžit pár stromů. Tak já jich tady teda pár vytěžím. A ještě jedeme, ne? A mezi tím, co tady těžím ty stromy, tak bych byl rád za ten odběr. Pokud tam aspoň něco bude. Je semínko kaká, to se dá, to beru. Semínkové kaká. Tak ty už 3 rovnou. Melouny, ty taky si beru. Fakt pardon, moje první videa budou asi více bez střihu, takže tam můžete vidět i různé, jako jak těžím a tak. A měli bychom si to teda rozkraftit. Tak, ještě jedno. Vyrobitelné, stick, dám 12, jeden crafting, jeden krumpáč, tady mám hned kameny. Budu potřebovat přesně 9 kamenů, ať mi to tady vyjde na všechno. Tohle je meč. Tohle je... No dobře, tak potřebujeme pouhých 8. Protože tohle je meč a potom 3 na sekiru a 3 na krumpáč kamenný. Tohle... Doporučuji i vám, nekraftěte to tak složitě, ale udělejte úplně primitivně a normálně si udělejte jenom krumpáč a potom máte hned kamene a nevím proč a nemusíte tady dělat zbytečně celý dřevěný a potom zjistit, že už máte vlastně hned kameny, protože kámen je všude. Dobře, buknutý svět. Jako nevím, kde tady chci hledat ovce pro postel. To reálně netuším. Ještě nechci dostat zbytečný damage. Alespoň něco bychom tady mohli najít, ne? Aspoň něco, aspoň tu jednu ovečku. Prase, to si beru. Nemám... No tak prostě... Jak se vidím, tak jsem tragický. Teď si říkám, proč jsem s tím vůbec začal. No. Nikdy možná natočíme i něco z bravka. Ovce! Půl hodiny později. Jedna vlna, to je to, co jsem přesně chtěl. Počkej. Ne, prosím, ať jde na ty semínka kakaový. Chceš kakaový semínka? Nechceš kakaový semínka. Jsou tady. Jako 2 mám, takže tyhle semínka už chceš. Sednout si. Počkej, takže si ho chci dát na sebe. No, jestli mám ho na sobě. Jo, vím, můj skin je strašný. Jsem si udělal jen tak za srandu. Jo, takže můj skin... Ne. Nemůžu zapomenout, on prostě... Asi jediná nevýhoda na pouštcích je, že prostě když spadnete 2 bloky, tak vám začnou padat, protože to prostě je pro ně moc velká výška. Takže si prostě musíte dávat bacha. Kde dáte s papouškem. Jo, no
tak tak teď ho pustím. Aha, tak 3 bloky, dobře. Jako mi to nebude vadit, jestli to budou 3 nebo 4. Písek si, nebudu vám lhát, si beru. Nevím, proč to těším krumpáčem, ale... A jo, jako někdy se mi to bůhne, ale tak si když tak zvyknete. A nebo spíš zvyknu. A pokud tohle vidí... Tady to vlastně říkám do budoucna, pokud s tím budu pokračovat. Pokud vidí tady tohle video nějaký můj divák třeba za rok, jo, tak si klidně řekni, že já jsem byl kdysi strašný. Mi to vadit rozhodně nebude. A jako nevím, ale už mám ještě takových možná 5 minut a mám tady další ovci, z které mám bohužel zase pouhou 1 vlnu, ale tady mám svýho papoucha. Tak chtěl by si dolů. Tady máme kočičku, máme papouška. Počkej. Mám ušli. No ale pořád se mi nějak jako nechce do té vody, já chci spíš ovci. Můžu ovci, prosím? Já bych si objednal ovečku 1. Nemáte? Dobře, tak. Nebudu lhát vám, vím, že ty videa budou a jsou extrémně nudné, protože jako kolik, já vlastně jsem většinou, kolik tady bude hodně papoušku, ale žádná ovce. Jo, a jinak Happy New Year! Ty papagáji 1. Mohla tě nastavit jako 2 bloky, teda 3 bloky, ať aspoň něco. Ježíš, a ne. Doslova. Jo, kašlu. Kaj je. Tady si. Tam je láva. Tady je voda. Teď se mě myslím si, že pustí. Tak nepustí. Ještě potřebuji poslední ovci. Pokud mi z té další ovce padnou 2 vlny, tak budu mega naštvaný. OMG naštvaný. Papoušku bude asi rychlejší, když budeš lítat. Prase. Doslova tady jsou všechny zvířata až na ovce. Jako pokud tam někde vzadu byla ovce a vy jste si ji všimli, tak mi napište do komentářů. Pokud to někdo uvidí. Doslova já s ním ani jako nevím, ale nějak jako nemůžu najít žádnou ovci. Čím to asi je? Aha, já zapomněla, mám mega unlucky. Jedeme. Špatný. Pěra, no, když tak budu muset prostě jít někam jinam. No, co se dá říct, co se dá již dělat, no. Nevím proč, ale vypadá to jako cestička přímo pro mě. Trošku se rozsuteču, ať. Jo, hej, krávo nevíde, ovce, aha, nevíš, dobře. Tak jdeme dál asi. No, tady už jsou asi mobové. No, tak tady asi ovci už nenajdu.
tak počkej. Jest ovce, beru vlnu, pokložím. Tohle. Beru postel, kraftím postel, položím postel a lehnu do postele. Tyjo, mám laky. A tady myslím, a teďkom tady bude hodně mobů. Se bojím až. Kolik tady má být? Asi. Tak doufám, že jich tady není až moc. Nebudu vám lhát, tady v džungli tady je pavouk, takže je hodný. Což je... Ale ten skeleton už není hodný. Ten je zlobidílko. A když je zautočil kostlivec, tak prostě musí zaútočit i ten pavouk. Co by asi neudělali pro mě? Samozřejmě, co by pro mě neudělali? Tyjo, nenavidím, já se lekl toho papouška. To mám infarkt. Co viděl? Kráva tady je. Čau, kravičko, já jsem se tě lekl, nevadí? Syne, co? Tyjo, tady si udělám taky asi základně barák. A v dalším díle už začnu pracovat na něčem lepším. Tady jdeme těžit. Fakt to bude hlavně ten vesničanský dům. Takže úplně hnusný. 9 crafting tableů mi zatím... Jo, to je rostomilý u mě, ale... SRO, ale... To je moc... Musím teda. Takže udělám úplně primitivní dům. Prostě já nebudu zatím potřebovat nic velkého, takže... Prostě to bude úplně miniaturní. Prostě bohatě mi to bude muset stačit. Protože jsem se tady nemohl udělat také malé okýnka. Prostě tady nechám místo na... Počkej, tady takhle dal postel. V tom případě tady by mohla být pec. Tím pádem to musím dát takhle. V tom případě tohle zastavit. Dát sem blok. Sem dát blok. A tady budou dveře. A tady dám poslední. Mi to nevyjde na jedno dřevo. A tak to je super. Tak. Otevřu crafting, rozcraftím. Počkej. Byť jsem slepý, anebo nevidím. Počkej, teď mi to vychází. Aha, takže jim se to prostě nelíbí, ono to musí být ze stejného dřeva. Jo, takhle. Já umím, tak už neumím. Zrovna jsem chtěl říct, že umím být, že můžu být v bloku. Tak jako kouzlo menší. A tak jdeme. Tak, dveře. Sem dáme dveře. Tím pádem sem dáme postel. Sem. Pak na to dáme pec. Tady dáme truhlu. Tady dáme truhly. A tady dáme truhlu. Ať máme vlastně jediný blok, kde se budeme takhle moci pohybovat, je tady. Tady to bude zaplněný a tady to bude zaplněný. Takže vlastně budeme muset dělat. Otevírat takhle pec, tak otevírat krumpáč a čestky. To samé, a když budu chtít spát, tak prostě budu spát. Teď přemýšlím, nebugnu se. Ale asi jo, co? No nic, to uděláme v dalším díle. A zatím čau. Tak až teď, čau.